A na parket nám přichází startovní číslo 18, studio Attack Kralupy nad Vltavou a skladba s názvem Venga Boys. I'm chilling in the shade, fresh new lemonade, so I can freak around, tell my body some wanna see you glow. The radio, Dámy a pánové, představilo se vám studio Attack Kralupy nad Vltavou se skladbou Venga Boys. A jak to zhodnotí profesionální porota? Tak, tady mě se moc líbilo na té sestavě, jak jste si to vlastně užívali, měli jste hezké výrazy, máte krásné dresy. Každopádně pozor na držítky a po celou dobu té sestavy, abyste opravdu udrželi krásně to tělo, udrželi ty špičky až do konce. Ale myslím si, že u vás máte opravdu velký potenciál, ještě s tou flexibilitou a se vším nakládat, takže určitě příští závody věřím, že budete mít třeba i sestavu, kde budete mít nějaké na vyšší intenzitu, větší rychlost té hudby, ale určitě tam vidím ve vás, že máte velký potenciál na příští závody se hodně zlepšit. Ona to srovnává s těma předměnami. Že na ní pracujete, že není trénujete. Náhodou byla milosrdná. Já k tomu snad ani něco dodat, protože teď jste byli pochválený od hlavy k patě a zase zpátky. Takže můžeme dodat jenom jeden velký potlesk, protože ten je pro vás. Přesně tak, ještě jednou děkujeme za krásnou skladbu Venga Boys, kterou připravili Petra Klocová a Jaroslava Špačková. Ještě než